Tohle je dobrá písnička. Co to tam dává za strašné řady? Tam zabiju, co to je do prdele? Prdele, nedávej tam ty rovný, dlouhý, ty vole, vagóny, nebo co to je. To nenávidím. VTF zase, vole. Proč to dělat? To tam není vůbec pěkný. No prdele, vole. Já jsem to skoro fejnul. Čtvrtej, ty vole. Dneska nejlepší skóre.